like a bell cut. Čau, my tu s vámi Uno, je tu s ním Vardor, ještě něco čas. Čau, ale zatím. Ideme dneska natočit Parkour Horse Challenge. A můžeme začít. Čau, takže jsem tu u nás teď a prvou věc, co zadám, konga, to balíčku. Teraz uvidíme, jak to dá Vardor. Tak sami nemyslíme, já nemám parkour, já nevím. No, máš ještě jeden pokus. Tak to v Horse Challenge bývá. Kým dostaneš háčko, ještě, já vím. Takže máš H. Pojď. Dobře, další trik by Vardo mal dať. Je to vlastně klasické mínsko. Tak dobře. Mínsko kolo viem. No. No, uznám ti to. Ale čo je? Uvidíme, jak to dá Vardor. Pojď precis jump. Tak umrem. Tak to bude. Rick Vardor 2019. Tak a to je 25. No choď už. Koko. No, ještě raz. Máš dva pokusy. Už se těším, jak tě porazím. Ale. Prepač. Jsi v pohodě? Je to to! Dobre. Dobre, takže ještě chcem připomenout, že trest bude na 100 konga, takže 150 krát. Takže můžeme jít na další trik. Ne. Vardorové kolo. Prepač, toto se mi nevydarilo. Ale Uno mi dalo v ľútosti seba jeden pokus. A sme tak dali. Najprv vylezem tam. To bolo easy. Dobre. A zeskočíš? Ano. Dobre. Aha, dobre. Pekne, ako vždy, zadávam. A víte čo, aby sme to zbytečne preťahovali, tak toto bude za... Víte čo, aby sme to zbytečne preťahovali, toto bude za posledných pár písmenok, takže ak to Vardor nedá, prehráva, ak to ja nedám, prehrávam ja. Takže, dobre, Vardo, zober si kameru. Zober si kameru. Ako vážne? Ako vážne? Jak toto nedám, tak ďalších 10 takýchto? No, áno. Nazdar. Je po mne. No, čo sa tráži. Jeden má nikonga. Máš ešte jeden pokus. No poď. Nezdávaj to Vardor. Poď. Co ještě můžeš dát?
Dobre. Máš hors. Bol tu s nami Uno a Vardor. Takže čus.